přátelé, teda hlavně dámy, když byste se chtěli přihlásit do konkurzu na uklízečku u Marka Vašuta, prosím vás, posílejte své životopisy na recepce@petraclinic.cz. Do předmětu dejte, přihlašuji se na konkurs uklízečky pro Marka a já mu to všechno předám. Hezký den, milí diváci Petra Show. Zdravíme vás z terasy Petra Klinik s mým novým hostem Carlosem Vémolou. Ahoj, já tě zdravím. Jak se ti hrálo v pěstech ve tmě? Tam jsem já nehrál. To jsem dělal na dveřích v Londýně, kotě. Opravdu? Vy jste určitě poznali vynikajícího herce Marka Vašuta. Carlos přijde někdy příště. Děkuju. Lajkujte, odebírejte, sdílejte. Víš, co to znamená? Četl jsem o tom. Mě na to neužije, protože já na asociálních sítích nejsem. Asociální? Ano. Já jsem stará škola, jsem staromódní, mám na to věk. Bylo mi před měsícem 60. A když jsem byl kluk, tak můj dědeček říkal, hele, neraď, nebylo ti 60 a nebyl jsi v Sovětském svazu. To se tehdy tak říkávalo. Jako, jo? No počkej, a byl v Sovětském svazu jsem byl dvakrát a 60 mi sice bylo jednou, ale prostě už můžu. A radím, přátelé, nepoužívejte asociální sítě. Okrádají vás o čas a dobrou mysl. Mm-hmm. Takže já jsem odříznut od všeho. Dobře. Nejsem na Facebooku, takže nejsem na Twitteru, nejsem na Instagramu. Ty pouze, znáš asociální sítě? Pouze na Twitteru, Instagramu a Facebooku tady Petry. Takže musíš uvidí mít i ten svůj, aby si byl... Jo, ne, ani... Za žádnou cenu, ale nechci. Takže nedostaneme od něj like, ale možná přes někoho bys nám jeden mohl udělit, viď? No takhle ti tady udělám fajfku, to je v pořádku. Marek udělil like. Zdigitalizuj si to. Počkej, ty jsi říkal, slyšeli jste to taky, že říkal, že jsi slavil 60. No neslavil, to není správný slovo. Já jsem si přijímal jsem kondolence. Já jsem slyšela, že bude Vašutova 60. A myslela jsem si, že se předělala jizerská 50. na Vašutovu 60. Že se poběží o 10 km dý. Aha, no těsně vedle. Marku, vůbec na to nevypadáš, co děláš? No, chci říct jenom to, že... A pořádně si rozmyslit, co řekneš. Protože bude to do asociálních sítí. Ano, tomu se říká návodná otázka, přátelé. Ano. Vypadám dobře kvůli tomu, teď si nespomínám, možná protože jsem tady párkrát byl. No, samozřejmě, to jako všichni víme, ale co jako jinak cvičíš, běháš? No jo, už zase cvičím. Sportovec, jsi veliký. V 45 možná si viděla takovej film, jak se to jmenovalo? Román pro ženy. To je úplně úžasný. No, jako a tam takový jeden... Já jsem ti zrovna chtěla říct Pažouta na no, začátek, vidíš to, no, ale když tak jsem děkuju si vzpomněla na pěstě... Je to venku, jsem... ale proč o tom mluvím? Jenom kvůli tomu, že když jsem tam vyšel z toho záchodu. No. A zrovna je tam taková ta slavná hláška, ty mě obšťastňuješ dceru. Ano. Tak předtím jsem udělal jsem si říkal, posledních 100 kliků v životě. Abych se trošku napumpoval, před tím záběrem. To jsi se v tom na tom záchodě tam vešel, jo? Na těch 100 kliků. Prosím tě. To jsou, říká se tomu, dekorace, jo? Tam ano byly jenom dveře, zatím žádný záchod nebyl. Tam bylo volný místo. A ty jsi měl trenky? Ne, ty jsi neměl trenky. Neměl, vlastně. No, tak právě proto. Neměl ty trenky. A říkal jsem si, to je mých posledních 100 kliků v životě. A nebylo, že neveď? 15 let potom jsem to dodržoval. Ne, 13. Ne, ne, bylo mě 45 a 13 let jsem ležel vrcholově, možná bych mohl říct reprezentačně, na kanapi, kouřil a pil. Jo. No a jak to, že se to na tobě neodrazilo? Ale odrazilo, měl jsem až 105 kilo. A to už mě... Ať jsi obrovský, vysoký chlap, prostě. Třema rokama mě to začalo štvát, tak jsem spadl na 90. A teď po koroně mám 97, takže celý to mučení je zase znova přede mnou. A co jsi dělal při koroně, že jsi přibral 7 kilo? Ty jsi snad měl co jít? Vrátil jsem se. Herci říkali, že prostě nemají, jako, nemají práci, takže nebudou jíst, tak jako všichni hubli. Ale to jsou ti mladí. Já jsem člověk, který ještě věří tomu, že má mít nějaký úspory. Mm-hmm. Ne jako v dnešní době. Ty mladý, viď? Půjčte si, prostě, zadlužte se prostě. Ne, to je taky, víš? No, znáš to, to je taková ta stará bajka Ezopova. Ne, to mi řekni. Cvrček a mravenec, to neznáš? Možná, že jo, ale připomeň no, mi. No, právě. Potká cvrček mravence v létě. A hraje si přitom na housličky a mravenec nese na zádech už nějaký zásoby do mraveniště.
A Cvrček mu říká, co blbneš, podívej se, já se tady krásně opaluju na sluníčku a ty furt by si jenom pracoval a nosil si zásoby do mraveniště. No a najednou přijdou první přehánky, začne padat první snížek a jde kolem mravenec a tam se třese normálně, viď, Cvrček. A tak, co děláš, Cvrčku? No, cvrkám, ale už mi to asi dlouho nevydrží. No jo, to víš. Pak když ještě takhle dál a potká Prcka, ptá se ho, co dělá, ale to sem nepatří. Já to znám právě s Prckem. No právě, já vím, no jasně, že jo. Já jsem ti udělat radost. Jo, tak to dopověz. No, že mám našetřeno, takže jsem se znovu, jsem se vrátil ke gaučingu, k vrcholovému ležení na kanapy, bedna, četba, no a 7 kilo nahoře. To nevadí, vůbec to nevadí. Já mohu za ženy říct, že to vůbec nevadí. Ano, jasně, vy jste na sexy mozek. Ano, my máme. My máme sexy mozek a jsme na sexy mozek, je to tak. No. Jaký byl tvůj první film a tvůj třeba nejlepší, kde jsi to fakt jako extrémně užil po všech stránkách, po té smyslový? No, dobře. To je řečnická otázka, ano. Na to si odpovíš určitě sama samozřejmě, ale ten první to ne až taky úplně známý, to byl film Káťa Krokodýl. Bylo to v roce 65, byl černobílý. Kdyby si chtěla být vtipná, zeptáš se mě, jestli už byl zvukový. Ano, byl. Tak to už musel být. Ale nejzajímavější na tom je největší sranda, že jsem ho viděl asi po 40 letech v televizi, film pro pamětníky. A teď já koukám jako blázen. Tam hraje Oldřich Nový. No to jsem právě si říkala. Víš, fakt, nevěděl jsi, vůbec neznal jsi. Ne, vůbec, bylo mě 5 let, jsem neznal ani svého otce tam filmového, Vladimír Menšík. Bohužel jsem se s ním už nikdy potom ve filmu nesetkal. No. A jak, kdy jsi začal mít chuť hrát, teda takhle už takhle brzo? Nebo? Jakou chuť? No, prosím tě, byl jsem na pískovišti. Ano. Byl jsem králem pískoviště, měl jsem nejlepšího bagra a největší hrad. A přišel dědeček na žofíně, takhle mě chytnul za flíger a pojď se prostě fotit někam, někam mě přitáhl, někde jsem se fotil, prostě tak sranej, že jo, z toho říkám. To nebylo teda, král pískoviště. Mám bagr, chci být no, ve filmu. A paní režisérka Plívová, Šimková, jo, přesně takhle nasranýho chlapečka potřebuji. A jaký jsi měl vlásky? No blond. Kudrnatý, jako andílek. Byl jsem zlatovasé, baby. To si úplně umíme představit teda. No a takhle začala tvoje herecká kariéra. No. Počkej, a takže to... Dědeček za to může můj, no. No a potom teda, dobře, tak od těch 5 let do nějakých maturity uběhla nějaká doba. No, pak mě to vůbec nebavilo, já jsem chtěl být malíř, nebo filozof potom. No potom dědečkovi, to byl animátor kresleného filmu. No. Znáš Večerníčka? Už teď ne, ale znala jsem. Takovou, s tou čepičkou, jak si sundával. Tak to animoval můj dědeček. Toho Večerníčka, jak si sundával čepici a chodil a po těch další, a v Rumcajze. A... Tak to jsem nevěděl. Špagetku a štafrika. To si myslím, že si nám řekl jako hodně nás. No a tenhle ten dědeček po něm i pěkně kreslím do dneška. A máš nějakou výstavu svých obrazů? Ne, svých fotek. Tak počkej, tak kreslíš. Už jsem jich měl hodně. To je součást také množiny výtvarné umění. Ty vyfutíš a pak to obkreslíš. Jo, taky jsem. Taky to tak děláš? Jo, tak to jo. Ale na mistra Saudka nemám teda, opravdu. Počkej, já se pojám tvoje fotky, to musím zhodnotit. To musíme zhodnotit my ženy, že jo, nebo my diváci. Mně se líbí, miluji jednu jeho větu. Jakou? Fotím málo, za to špatně. Tak pod to se podepisuju. To je krásný. Marku, takže pak jsi šel na gymnázium. A tam si pořád nechtěl... Ne, tam jsem chtěl být buď malířem nebo filozofem. No a potom, ale potom gymnáziu si hned nastoupil na vysokou? Potom gymnáziu si nastoupil na vysokou, protože správně mi poradil můj otec. Říkal mi, dobře, kreslíš docela fajn, ale nemáš sitzfleisch. Nevysedíš to. Kreslíš nebo maluješ jednou za měsíc. To je málo. To prostě nestačí. Bude z tebe nástěnkář v ČKD. Tak jsem se nad tím zamyslel a řekl jsem si, no asi má pravdu, tak co? No tak bohužel buňky na matematiku, fyziku, chemii, na exaktní vědy nemám. No, baví tě čeština, hrál si v dětských filmech. No, tak prostě půjdeš na komedianta, no. Ale byla to volba hlavou, nikoli v srdce. To se nedá nic dělat. No ale dobrá volba teda. Ty jsi vždycky chtěla dělat tohle? Hele, víš, že trochu jo?
No, jako to? Samozřejmě tenkrát jsem nedomyslela, že to bude až takový. Až takhle, ale chtěla jsem být lékařka. Ale chtěla jsem, ano, chtěla pomáhat, jsem pomáhat, chtěla jsem být vlastně v té profesi pomáhající a v tom jsem se jako viděla, no. Ale no, jako, že by to dorostlo až do takového rozměru, to mě taky nenapadlo. Já jsem určitě hercem na první dobrou. A ještě takhle být super nechtěla. Dobrým hercem. Ale prosím, to je. Ale tak přijmi kompliment. Měl jsem kliku, no. No. Nebyli doma, kliku. Nebyli doma na chvilku. Marku, co ženy? Kolik máš dětí? Zaplať pámbu, žádné. Prosím vás, domů to věří a teďko zvedne ruku. Ano, no, kameraman, tak ano, režie. Ano. Jinak se nikdo nepřidal. Pořádku, no, nemáš pořádku. Já mám ne, třeba ne, tři, já si myslím, že to mají dělat profesionálové. Já se v tomto oboru cítím jako velký amatér a to je jako ze vším. Mm-hmm. Jo? A řídím se tím, co řekl jeden chytrý člověk, pán Bůh si to nedal patentovat a od té doby to může dělat každý blbec, beztrestně. A já nechci rozšiřovat jejich řady. Něco na tom asi bude. To si píš. Ano. A ženy? No, ano. To je výborná otázka. Že jo, viď? Ano. Položil ti už někdo. Teď si nemůžu vzpomenout. Jestli někdo někdy v minulosti ti vůbec tuto otázku položil. Pořád. Viď? Pořád. No, protože to se nabízí. Máš zrcadlo? No. Jo, někdy ho používám. No, prostě... Odbíhání od tématu je tvým výborným prostě, výbornou disciplínou. V tom jsem výborný. Že nám se nebudeme vyjadřovat prostě. Aspoň nám jak řekni, to, že ještě jsi se na nic nezeptala? No tak ženy. Tak ženy, a co ženy? Ženy? No, ženy líbí ženy. Se ti jaký typ, míry, povahová vlastnost, věk? Je to jednoduché. Preferuju ženy, které vypadají jako ženy a chovají se jako ženy. Mm-hmm. Můžeš to nějak specifikovat, víš? Myslím, že tím řečeno všechno. Nemusím se vymezovat negativně. Mm-hmm. Nemám rád okousané nehty, vytáhané svetry, rozcuchanost. A i když se to třeba nosí? Vytáhaný svetry se strašně nosí. Ale dobře. Ať ale, se nosí někde v soukromí, veď. Jako taková, já nemyslím ty módně a designově vytahané svetry. Myslím ty vytahané svetry dlouholetým používáním a nepoužíváním mycích prostředků. Tak, jako. Ano, ano, ano. Jo? Takže v pořádku. A měl jsi někdy třeba pořádku. Pocit, pořádku, že se ožení? V pořádku. Měl jsem ten pocit několikrát, ale vždy jsem ho včas zaplašil. Vždy jsem ho zavčas neutralizoval. Ale něco málo, jo? Ale odpovídalo to tomu, co jsem si přece vzal, že skutečně letos šlápnu silně na brzdu. Opravdu? Ano. Protože už to cítím. Prostě. Žádnej film třeba... A nebo musíš hrát nějakým... Nemusím. Ale my to chceme. My jako diváci to chceme. Pláčeš dobře na špatném hrobě, jo? Tam apel na to, aby někdo napsal dobrý film a ještě stál o to, abych v tom dělal. A jaký byl pro tebe dobrý? Já už nemám žádný sny. Já jsem je hlavně nikdy neměl, ale nebo měl trošku, ale já se považuji za šťastného, že víš co, mě osud opravdu dopřál. Hmm. A divadlo? No to už vůbec. Kde tě, neuvidíme tě vůbec v divadle? Možná. Jo. Mám takovou one-man show, jmenuje se to Káťa a krokodýl. Mm-hmm. A kde? V jakém divadle? To s tím jezdím po Vlastech českých. No, tak to je zájezdovka. No to je ale důležitý vědět pro nás. No, a to dobře. Se dá třeba, i kdyby měl někdo firemní večírek, tak se no jistě. Samozřejmě, je to na netu všechno, prosím tě. Je to všechno. No a počkej, a na kterým, když nemáš ty asociální? Dej si to do Google. Napíšu si One Man Show Vašut? Jo, Káťa a krokodýl Marek Vašut a uvidíš, a ono mi to vyjede, kde si to no můžu jistě, objevit. No jistě, ti to vyplivne. Takže no když jistě. Budou mít naši 50. výročí svatby, tak to tam klidně můžeš vystřihnout? Aha, aha. Nebude akorát, ti vadit, že tam budeme akorát to, čtyři... akorát to pro čtyři lidi bude hodně mastný teda. Tak jaká je cena? No, cen jako u tebe v salonu nedosahuju, ale bude se to blížit. Tak dobře, ale každopádně je to možné. Určitě. Jo, ale to je dobrý, protože třeba když se někdo bude loučit se Svobodou, třeba my holky, a objednáme si Marka na One Man Show. No, ale máš trému, to, co myslíš, ne, už jak roky víš, ne, co zase už myslím. Roky ne.
No jestli myslíš nějaký, jak se tomu říká, Chippendales, to už nedělám leta. Ale byl jsem v tom dobrý. Jste Chippendales. To jsou, já znám jenom to Chip jsou, a Dale. To jsou frajeři, co mají takhle jenom manžety, jo, motýlka, vypasovaný slipečky, no právě... Jo, a když jsme u těch slipů, proto jsi mi nahrál, protože já se tady každýho skoro chlapa ptám, jaký nosí trenky. Aha. Tak jaký nosíš trenky? Vypraný. A jako volný nohavičky, nebo pevný, nebo slipy, tanga. To už je úplně jedno. Je to jedno? Je to jedno. Hlavně čistý a voňavý. Čistý a voňavý. Takže prostě, když by třeba někdo z našich diveček ti chtěl poslat trenky, tak je to jedno. Hlavně by byly vypraný. To nemyslela vážně. Myslela? Dobře, Marku. Prosím tě, řekni mi, když takhle hodně účinkuješ ve filmu a prostě všude možně, no, musí to být jako obrovský nápor na všechno, na psychiku, u tebe i na fyzičku, že jo? Ty tam máš občas... Ale je to práce jako každá jiná, prosím tě. Dobře, ale tak no. přece jenom neustále být před kamerou, neustále být před diváky, ty moderuješ, já jsem tě viděla krásně moderovat různý akce. No takhle, že jestli dokážu přesně vycítit, kam míříš, tak je to, že ano, potom, že jsem rád sám. Mm-hmm. Což rád to sám. Je občerstvující. Ano. Jo? Je to ano. Pro tebe dobrý? Ano, no protože, vidíš to, zrovna jako dnes, celý den seš v nějaký interakci s někým. Ano. Komunikuješ, no tak potom si rád místo do hospody, kde bych znovu zase plkal, si sednu sám s knihou, nebo... koukáme na tu bednu, nebo jen tak prostě na Prahu třeba. Mm-hmm. Naopak ti, kteří vědecky bádají a 8 hodin denně jsou skloněni nad něčím, no, tak večer jdou do společnosti. Ano. A když takhle chlap leží sám doma na gauči, tak třeba si řekne, tamhle by to potřebovalo vymalovat, tamhle by potřeboval přitlouct nový obraz. No. Nový nábytek by to chtělo. Nový gauč by to chtělo. Jo. Řekla jsi něco takového? Říct si to může. Rozumíš? Ale to, jak říkával Horníček. A může si i poručit, aby to udělal. Jo? A neporučil jsi? No ale i poručil. No, tak... Ale já jsem anarchista a já se nesmím poslechnout. Víš? Takže je to jednoduchý. Zůstalo všechno tak, jak bylo. No a počkej, a uklízíš si sám? Ale máš třeba uklízečku. Uklízečka co má... Co tak ceníš zuby? No, protože, víš co, to je ten klasický vtip. Aby ke mně přišla uklízečka, tak bych musel si nejdřív uklidit. Jo, aby si neřekla, že jsem bordelář. Prostě, no tak víš. Takže to nechávám bejt a čas od času prostě hold nějak to tam to přešudlám. No. Takže přátelé, teda hlavně dámy, když byste se chtěli přihlásit do konkurzu na uklízečku u Marka Vašuta, prosím vás, posílejte své životopisy na recepce@petraclinic.cz do předmětu, dejte, přihlašuji se na konkurs uklízečky pro Marka a já mu to všechno předám. Prosím vás, připojte i fotografii. Ano, a já vám za to děkuju, protože díky tomu si konečně doma uklidím. Ano, ano. A připojte fotografii toho, jak máte doma uklizeno. A taky prosím vás toho, v čem byste uklízeli. Mm-hmm. Hlavně nezapomeňte, že nechtičky a vytáhaný svetry musíte nechat doma. Teda okousaný nechtičky, vytáhaný svetry musíte nechat doma. Je to dobře takhle? Skvělý, řekla skvělý, jsem to dobře. Skvělý. Řekla jsem to dobře. Tak jo. A my ti přejeme, ať se ti daří pořád dál a dál, tak jak se ti dařilo doteď. A já ti to přeju taky. Taky, strašně moc. Takže, počkej, jak se to říká na těch asociálních sítích? Lajkujte, sdílejte. Ano. A pište komentáře. Marku, děkuju. Mým dnešním hostem Marek Vašut. Ahoj. Díky.